Dávat góly mě baví a asi vždycky bude bavit. Je to nepopsatelný zážitek a taková úleva, že jsem splnila ten úkol, s čím jdu do toho zápasu. Tak já mám začátky s fotbalem 2, takový netypický. Nejdřív jsem začínala s fotbalem v 7 letech. To jsem začínala s klukama za FC Královské Vinohrady. Tam jsem působila přibližně jednu sezónu a pak se ten tým rozpadl a já jsem to chtěla jít zkusit na motorlet, kde mě bohužel z důvodu toho, že jsem holka, nevzali, což mě v 7 letech pekelně naštvalo a už jsem nechtěla jít do žádného jiného klučičího týmu. Takže jsem začala dělat různý jiný sporty. Až jsem se dostala k házení, u té jsem zůstala 7 let a hrála jsem za Slávy, kde shodou okolností jsem se pak dozvěděla, že vedle je i ženský fotbal Slávě. A to byl vlastně impuls zase se přihlásit na ten fotbal. Takže ve 14 letech jsem začala působit v ženském fotbale. A k fotbalu mě celkově přivedl asi můj starší brácha. No, tak co si vzpomínám, tak to byla moje premiéra úplně za A tým ve Slávii. A bylo to na hřišti Hradce, kdy mi šel balon, centrovaný balon ze strany a já jsem dokonce levou nohou z voleje trefila míč do sítě, tak to byla velká sláva. Tak nejhezčí asi úplně nemám, mně přijdou všechny góly hezký, ale asi nejdůležitější, když jsme hráli se Slavií Ligu mistrů a proti Zvězdě, kde jsme hráli v domácím Edenu a vyhráli jsme 2-1. A já jsem právě z rohového kopu dávala hlavičkou na 2-1 a v konečném výsledku to byl postupový gól, takže za něj jsem vděčná. Nejhezčí fotbalový zážitek byl každý zápas v Lize mistrů, kde vlastně přijde hodně víc fanoušků, ta atmosféra je jakoby lepší, dá se říct, nebo větší. A pro mě asi největší zážitek zahrát si v Edenu, což byl vždycky můj sen, zahrát si na stejném stadionu jako Slávě, velká jako chlapy, a splnil se mi, takže za to jsem vděčná. Tak můj fotbalový cíl je teďka možná i malinko jiný než od mojí kariéry fotbalový. Přehodila jsem se na trénování a chtěla bych vybudovat, což se zatím daří docela, dívčí tým na ABC Vraník, kde máme už založený žákyně, přípravku a chtěla bych postupně to rozvést i na další kategorie od těch nejmenších až po ženy.